Nevím, jak jste na tom v paměti, ale já celkem bledě. Nicméně vždy jsem kolegům říkal, pište si na barevné papírky nebo berte Tanakan, to je Ginkgo Biloba. My všichni zapomínáme. Představte si, já jsem zapomněl i na to, že my už jsme v září naše vláda roku 2021 schválili zmrazení platu politiku a potom to dokonce i s sněmovna schválila ale to už věděli, že součást jejich nového totalitního systému Senát to zhodí. Proč o tom mluvím? Vy, kteří vám je 43, tak když byla revoluce, vám bylo 10. A to je strašně moc času. Co je zajímavé od vzniku od revoluce, od vzniku samostatné České republiky, není tady jeden ucelený dokument o tom, co se vlastně naší zemi stalo. Takže já bych chtěl vyzvat, vy, kteří vás to zajímá, já bych byl ochoten podpořit, zasponzorovat, zafinancovat nějakou ucelenou knížku o tom, co se u nás stalo od listopadu 89 až do posud. A možná by stačilo vzít jenom mediální výstupy, titulky novin a sepsat to. A potom bychom mohli mít nějakou knížku, kde bychom se například dozvěděli o tom, jak to bylo s tou českou poštou.